Ahoj děti, učebnici Matýskovy matematiky máte otevřenu na straně nadepsané tři prázdný kruh a třetím cvičením pokračujeme. No a tuhle tu stránku také zakončíme. Přečteme si zadání. Tak ještě já, počítej a napiš čáry. No a tohle to napiš čáry, když se dívám na to cvičení, možná mohu přečíst ještě jinak jako počítej a spojuj, spoj. Co budu spojovat? Tu trojku, která je tady v prostředku, budu spojovat s ovály, kde je odpovídající počet kusů zeleniny. Takže tři, no třeba Tři rajčata. Ale na tohleto cvičení se nejdříve připravíme tady v tom interaktivním cvičení. Tak tady vidím jedničku a vy mě řekněte, co mám přesunout. Tři cibule? Ne. Dvě dýně? Taky ne. Čtyři porky? Taky ne. Co jsem si nechal nakonec? Jednu řepu. Tak pokračujeme dál. Číslo? Uh -huh. A co mám přesunout? Takže tři, tři rajčata, trojka, tři rajčata. Tady je dvojka a budu, že nevíte, co to je, to, celér, takže dva celéry, jo? Dobro. Tak, teďka přesouvám, ne řepy, řetkvičky, tři řetkvičky. A zase, ano, tři cibule, tři, brambory, dvě dýně, pěkně mě napovídáte. No a Matýsek už nás chválí, takže když nás Matýsek chválí, tak si přerušte na chvíli video, pospojujte to, no a za chvíli video znova puste a porovnáme si řešení, jo? Tak, tři rajčata, potom dál spojíte ještě tři cibule, tři brambory a tři řetkvičky. Tady je jeden, dva, čtyři, dva. Dobře, máme to stejně. Skvělá práce. Tleskám.